Zdravím všechny transformerží fanoušky, tentokrát tady mám figurku z Animated, která mě velice překvapila, když jsem si ji koupil, protože jsem se k tomu opravdu neměl. Ty, co nevědí, tak chci mít všechny Animated, takže kupuju cokoliv. Vlastně cokoliv mi chybí, chci mít komplet Animated všechny figurky a už se mi to celkem daří, už mi chybí jenom pár. Takže jsem se nemohl vyhnout ani těm, které se mi nejlíbí. A když jsem si tuhle figurku koupil, tak jsem byl mile překvapen, protože jsem tohle opravdu nečekal. Ta figurka je velice povedená. A opravdu neuhádnete, o koho se jedná. Ta-ta-da-da! Kdo pak to asi je? Znáci Animated už určitě vědí, že tohle to je Sentinel Prime. Jedna z nejotravnějších postav v seriálu. A transformuje se tedy do stěžného pluhu, bylo by se říct. A proč se mi tahle figurka líbí? Je to tím, že je velice dobře provedená transformace a ten Sentinel Prime vypadá pomalu líp, jak v tom seriálu. Tohleto, to je menší mínus u té figurky. Tohle jsou zbraně, které má přidělané tady. Tady je taková dírka a tam nasunete tohleto. Aspoň, že je máte kam dát, na rozdíl od Dinobotů, který ty jejich zbraně nejdou nikam dát, když jsou v módu dinosaura. Normálně uvolníte a máte z toho zbraně kopí a štít. Co se mi u tohohle nelíbí u těch zbraní je to, že v seriálu je měl průhledné. A dobře víme, že u těch figurek není problém udělat průhledné věci, že ta průhledná umělá hmota existuje. Tak proč sakra ty autoři nebyli od toho tohle udělat opravdu průhledné a jenom to nabarvili. Vypadá to opravdu hnusně. A abych se pravdu přiznal, tak když šoupete ten, dalo by se říct, jak tomu řekneme, dřevec nebo kopí do toho štítu, tak bych řekl, že se na tohle co brzo odře. A teď se podíváme na auto. Tady má jakési šipky dopředu. Nevím, co to znamená, ale je to hezké. Znak elitní autobotí stráže. A tady má čumák, se kterým jde hejbat do stran. Doleva i doprava. A teď už se podíváme na samotnou transformaci. Vidíte ze spodu, že mu je tady vidět hlava. Jinak opravdu dobře jezdí. Takže samotná transformace není zase tak těžká. Stačí vzít tuhle tu kapotu, dát ji dozadu, tím uvolníme nohy. Tady ze stran tyto přidělání takovýma ťuplíkama uvolníme ruce. Takhle uvolníme a dáme je semhle do toho, jo, do těch kol. Vlastně ty máte takový ťuplíky a ty přijdou zacvaknou do těch kol. A to vám mimo jiné ty ruce krásně, úplně krásně upevní. Tak. Narovnáme Sentinel Dika, teda Sentinel Prima. Vytáhneme hlavu. Teď tady tohleto rozpůlíme. A dáme dopředu. Ty sám sakra uvolnili, tak. Ty ruce. U nohou. Tyhle tři části vlastně zůstanou tady, jak jsme ze začátku dali zacvaknuté. Akorát nohy rozpůlíme. Rozpůlíme, rozdělíme, uvolníme. Jak chcete. A tohle je celý, tohle je Sentinel Prime.
celé své kráse kompletní. Abych řekl pravdu, už si moc nepamatuju, jak přímo vypadal v seriálu. Ta podoba se tady snaží být zachovaná a v seriálu vím, že nebyl takový hranatej, hlavně co se týče nohou. Tam vypadal opravdu skoro jako, měl takovou humanoidní podobu, no. A samozřejmě zbraně mu přijdou do rukou. Tak. Podíváme se i zblízka, hlava je opravdu povedená a propracovaná. Klasická sentinelová velká brada. Když jsem mluvil o tom průhledném, tak on má docela průhledný krk, když se na to podíváte, takže opravdu nevím, co vedlo k tomu udělat takovýhle ošklivý zbraně. Asi šetřili na materiálu, třeba ten průhledný je dražší. Opět znak elitní stráže, jako vždy vidět. Hubený pás. A velké nohy. Tohle to je Transformers Animated Sentinel Prime. A připravme se na jeho hodnocení. Takže transformace, jak jste viděli, je velice jednoduchá. A figurka potom vypadá hodně dobře, takže dostává bod. Robotí mod, já bych řekl, že je velice povedený. Nevím, jestli je úplně na 100% seriálově přesný. Nicméně ten robot se mi líbí takhle. Automod, tak mod toho vozidla taky není špatný. Není nic nevím špatného. Ten pluch je celkem hezký na animate poměry, takže taky dostává bod. Ta modrá je hezká. Barevné provedení, to už jsem nakousl v tom robomódu. Barevné provedení je taky pěkné, taky dostává bod. A jak jsem říkal, ta figurka mě mile překvapila, takže můj bod taky dostane. Takže divme se tomu, ale Sentinel Prime dostává 5 z 5. I za to, jaký je strašný idiot v Animated. Nehodnotím tady samozřejmě charakter, ale postavičku. V Animated je to rozhodně má nejneoblíbenější postava. Neoblíbenec. Úplně fuj. Takže to by byl Transformers Animated Sentinel Prime.